maličky, těšte se na naše povídky, básničky. Jsme rádi, že jste se dnes přišli podívat, snad nám to pak nebudete moc zasmívat. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, abyste se posadili. Čekáme na méně dochvilné jedince, přece z nich nebudeme dělat zločince. Telefon vypněte, neboť nám nevoní, když nám pak je potom do scénky zazvoní. Věříme, že námi budete nadšeni a že z vás na konci nebudou tuleni. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, abyste se posadili. Čekáme na méně dochvilné jedince, přece z nich nebudeme dělat zločince. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, abyste se posadili. Čekáme na méně dochvilné jedince, přece z nich nebudeme dělat zločince. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, abyste se posadili. Čekáme na méně dochvilné jedince, přece z nich nebudeme dělat zločince. Míša nemá střevo, to, co leží vlevo. Přišla o něj v souboji, už se o něj nebojí. Teď se hodně směje a střevo si přeje. Míša leží jako ryba, leklá, ale to je chyba. Zívá, tiše usíná, prach jí se dá do klína. Chce písničku vymýšlet, ale nechce přemýšlet. Jazyk prudce vyplazuje, hlavou přitom pohazuje. Teď mě hodně bije, těžce se sníží. Mlátím Martu po hlavě, hledí na mě váhavě. Když jí šlápnu na nohu, hned uskočí do rohu. Její křehké klouby obrůstají houby. Pořád do mě šťouchá, nikdy neposlouchá, měla vážnou hrát, začala se smát. Neminej pomsta moje, neuteče ze souboje. Já se totiž umím brát, tak mě není radno štvát. Míša už tu není, sedí ve vězení. Já nevím. Co nevíš? Tak, kdybych věděla, co nevím, tak vím, ale já nevím. Aha, tak to mi něco připomíná. Sokrates, starořecký filozof a myslitel. Za to, že kazí mládež anécké tradice, byl odsouzen k vypití smrtelného jedu. Ačkoliv mu bylo umožněno několikrát uprchnout, on odmítl a pro svou pravdu zemřel. Proslavil se zvláštní metodou filozofování, zvanou sokratovský dialog. Ta spočívala v tom, že chodil po Aténách a oslovoval lidi. Pokládal jim různé otázky a vyžadoval na ně odpověď. Až do chvíle, kdy ty lidi byli nuceni říct, já nevím. A my si teď několik takových sokratovských dialogů z každodenního života ukážeme. Mami, proč má auto 4 kola a ne 2? Protože kdyby mělo jenom 2, tak by to nebylo auto, ale motorka. A kamion ten má kol 6 a taky to je auto a ne motorka. Ale kamion musí těžší náklad než auto, tak musí mít víc kol, aby mohlo být větší a uvezlo víc. A proč? No, protože v kamionu se nevozí jenom lidi, ale vozí se tam i těžké věci. A je velký. Tak má víc kol. Mami, a proč má auto volán? Aby ho mohl někdo řídit. A proč? Protože kdyby ho nikdo neřídil, tak by stálo. Moje auto taky nikdo neřídí. Tvoje auto je jenom hračka, víš? Tvoje auto musíš řídit sám. A proč? Protože v obchodě neměli žádné malinkaté řidiče.
Mami, a proč se auto jmenuje auto? No, někomu se to asi líbilo a tak to tak vymyslel. A proč to tak vymyslel? Aby někdo další mohl vědět, jak tomu má říkat, víš? A pak to začali používat všichni a tak se to jmenuje auto. A proč se to jmenuje třeba letadlo? Asi se to slovo auto tomu, kdo to vymyslel, prostě líbilo. A proč? No, tak to nevím. To opravdu nevím. A proč? Hele, promiň, že jsem včera přišel pozdě. Zapíjeli jsme toho synovce, víš? Počkej, jakýho synovce? Jsme spolu už 5 let, chceš říct, že nevím, že bys měl sourozence? Ale ne mýho šéfa. No tak to, že bys přišel pozdě, to mi nevadilo, ale mám pár nejasností, mám na tebe pár otázek, na který bych se tě chtěla zeptat. Ježíš, zase výslech. No tak, co jsem provedl? Tak jako snad nic hroznýho, jo. Ale ráno jsem našla tvůj telefon v mrazáku. No, tak to vysvětluje ten hrášek na mém nočním stolku. Proč mě nezbudil budík? Hráš. Okay. A či jsou ty růžový žabky v předsíni, prosím tě? No, vždyť jsem přišel. Proč jsi přišel v růžových žabkách? No, my jsme si tam zouvali, už nevím proč, a tak to je jedno, ale já jsem pak nemohl najít své boty, tak jsem si vzal ty, co tam zbyly. Okay. Abych nějak přišel. To jo, no a můžeš mi prosím tě ještě říct, proč byly všechny moje noční košile vytáhané všude po obojváku? Jo, no jasně, promiň, no, to já jsem hledal pyžamo pro svého kamaráda. Pro jakého kamaráda? Pro toho, co tady spal, jak mě přitáhl domů. On byl hrozně opilej a ta jeho breca by ho vyhodila, jsem ho tady nechal přespat. Jako, to by nevadilo, kdybys tady nikoho nechal přespat, ale s tebou nikdo nepřijel, volal jsi mi z taxíku, No. že jsi ztratil peněženku a že pro tebe mám dojít. A teď nám tady účtem z hospody jsme chtěli hodně, 15 000. Ne, mám desetina čárka, jo. Dobře, poslední otázka. Proč jsi po mně chtěl trubku na přikrytí? Nevím. Hej, tak co? Učila ses to? Jsi se to učila? No dneska je ta velká poletní písemka z celého lidského těla. Dneska já jsem na to úplně zapomněla. Dobrý den, doufám, že jste se učili, jak jsem slíbil, budeme zkoušet a hned hezky začneme podle abecedy. Takže Burianová. Řekněte mi, co víte o krevním oběhu. Tak v krevním oběhu obíhá krev a krev je červená. A obíhá v krevním oběhu. Dobře, to už jsme slyšeli. A proč je krev červená? Protože jsou v ní červené krvinky. Dobře, a co dělají červené krvinky? Červené krvinky dělají to, že je krev červená. Dobře, ale jaká je jejich funkce? Roznáší potě kyslík. A v krvi jsou pouze červené krvinky? Ne. Ne? Jsou tam ještě? Krevní destičky, placatý krevní destičky. Správně. A víte, jaká je jejich funkce? Ty dělají strupy. Dobře, nebudu vás už moc trápit. Řekněte mi, víte alespoň, co jsou to bílé krvinky? Bílé krvinky. Ty ženou bakterie. Co s vámi? Něco jste mi řekla, a moc toho teda nebylo, takže za 4. Sednout. Věřila bys tomu takové těžké otázky. A další jde Dobronická. Řekněte mi něco o ledvinách. Ledviny slouží k filtraci krve, čímž odstraňují škodlivé látky z organismu a základní stavební funkční jednotkou je Dobře, nefron. dobře. Vidím, že to umíte.
Tak mi například vyjmenujte zápisní kosti. Oshamátum, oskapitátum, ostrapezoideum, ostrapezium. Správně, tak tohle zvládáte také na výbornou. Jaká je stavba neuronu? Neuron má tělo, axon a dendrity. Neurony jsou navzájem spojeny v místech zvaných synapse. A některé neurony jsou myelizovány, což znamená... Ano, dobře, tak tohle taky umíte skvěle. Tak mi povězte, popište mi stavbu stonku. No tak to je stonku. Ano, tak vypleze to z vás jak suplatý deky. Ale vy máte zkoušet jenom z lidského těla? Všechno jste zatím uměla na výbornou, tak chcete jedničku, víte, nevíte? No to nevím. Tak za 2, sednout. Vyzkoušíme, co je zláme a trochu je polechtáme. Co se děje? Co se děje? Sluníčko se na mě směje. Bloudím světem bez naděje, ve kterém je pustozeje. Unesli jsme lidí mraky, hledáme nějaký chytráky. Oni ale tupé zraky upírají na baráky. Lidí mizí stále více, zbyly po nich jen střevíce. Vzali mi i mého strýce, a to přímo ze světnice. Tolik mozků, tolik myslí, nikdo se však nezamyslí. Peníze si jenom syslí, chtějí na nich být závislí. Strýc je pryč, to není škoda. Zavřela se nad ním voda. Nebyl chytrý jako Joda, strkal hlavu do záchoda. Už nás nudí hledání, chytří nejsou k dostání. Jejich hloupá volání k šílenství nás dohání. Zmizeli už všichni hloupí, svět už blbost neprostoupí. Kdo je hloupý, ten to koupí. Vědět bych chtěl, kdo je hloupý. Vyhladíme tuto rasu, napravíme světa krásu. Mohli zajistit si spásu, my nemáme tolik času. Někde se tu stala chyba. Nikde už se nic nehýbá. Země mlčí jako ryba. Smrt se ní mě nevyhýbá. Země máte šanci novou, jen datlové stromy klovou, ryby ve vodě si plovou, v lese běhá myš se sovou. To je konec naší básně, optimistické jak čásně. Dejte si vyčistit dásně a mějte se všichni krásně. Tramvaj, tramvaj jede. Tramvaj, tramvaj jede.
zastavuje. Tramvaj, tramvaj stojí. Tramvaj, tramvaj stojí. Lidi nastupují. Tramvaj, tramvaj stojí. Dveře se zavírají. Dveře se zavírají. Tramvaj, tramvaj jede. Tramvaj, tramvaj jede. Tramvaj, tramvaj jede. Mělčina na břehu moře, pěnou oděné spoře. Kam dohlédneš jenom písek, v něm malé uštěpky třísek. Racků křik a vlnonění, nic jiného slyšet není. Kraby se tam pískem blíží, slunce se ve vodě zblíží, mušle v paprstích se třpití, řasy na skály se chytí. Nepohne se lístek ani, mořská voda stříká na ní. Opuštěná, vyzdobená, na cestu je připravená. Do dálky jen tiše hledí, na pláži teď sama sedí. Krásná, štíhlá, osamělá, vlídná slova zapomněla. Kdysi měla společníka, statečného námořníka. Spolu měli velké plány, opět moře, oceány. Vidět chtěli krásy světa, bok po boku dlouhá léta. Vzpomínek pár bylo jen na překrásný velký sen. Jenom kosti v písku leží, mohutná loď je tam střeží. Tato báseň má velmi zajímavý původ. Nikdy nebyla nalezena její originální podoba, proto nemůžeme říct, kdo ji složil a nemáme tedy o autorovi žádné bližší informace. Při průzkumu jsme narazili na několik různých verzí, soudíme tedy, že se jedná o alternativní překlady a že originál byl v nějakém jiném jazyce. První verze této básně se objevila na severovýchodě Čech v místních novinách v roce 1899, z čehož usuzujeme, že báseň byla napsána někdy v druhé polovině 19. století. Objevují se teorie o tom, že báseň patří mezi díla nějakého z prokletých básníků nebo někoho, kdo mezi ně rozhodně měl patřit. Tuto teorii budeme dále studovat, ale zatím nemůžeme nabídnout žádné bližší závěry. Existuje rozpor mezi názory, zda je báseň psána o básníkově přítelkyni nebo matce. Již na začátku básně je narážka na sporé odění. Mělčina na břehu moře, pěnou oděné spoře. To může být spodobnění krásy bývalé přítelkyně v negliže nebo narážka na to, že oděv autorovy matky byl často příliš vyzývaný. Hned v dalších verších pak popisuje dokonalost pláže a v jednom z nalezených alternativních překladů je dokonce přirovnání dokonalé pláže k tanečnímu sálu na Královském dvoře. Mušle leží podél moře, jako na Královském dvoře. Ale poukazuje i na to, že nic není tak dokonalé, jak se zdá. Kam dohlédneš jenom písek, v něm malé úštěpky třísek. Básník se snaží vyjádřit, že osoba, kterou považuje za dokonalou, má své chyby. V básni je popisován teplý sluneční den, ani vánek nezavane. V jednom z možných překladů se objevilo: Dusno jako ve skleníku nebo ve zkaženém mlíku. Je to vlastně takové volání o pomoc. Vztah, který se zdá na první pohled úžasný, ho dusí. V dalším z překladů, který považujeme za příliš extrémní, bylo zmíněno: Teplé mušle se tam páří, vypadá to jako v září. Čímž básník podtrhává, že horko a dusno na ostrově je tak velké, že i hemolemfa mlžů, kteří jsou usazeni v mušlích, má vyšší teplotu než obvykle. Pak se pouští do popisu vzhledu osoby, kterou velmi miluje. Opuštěná, vyzdobená, na cestu je připravená. Autor popisuje katastrofu, která jejich vztah navždy změnila. Může to znamenat, že on svou přítelkyni chtěl požádat o ruku na dlouhou společnou cestu životem, ale něco se stalo a proto nemohl na schůzku někdy dorazit. Druhá
možnost je, že se jeho matka připravila na romantickou večeři s manželem, který ji ale ten večer opustil a mladý básník musel přihlížet zklamání, kterým musela matka projít. V extrémním překladu bylo zmíněno: Bývá byla šťastná kdysi, než sežrala jedna krysy. Takže je celkem možné, že strašlivá událost, která zničila vztah mezi básníkem a milovanou osobou, dohnala tuto osobu až k myšlenkám na sebevraždu. Dále autor mluví o osobě, která je krásná a štíhlá. Zjevně ho zajímá pouze vzhled a proto můžeme říct, že básník je velmi povrchní. Stále ale zdůrazňuje samotu, kterou dotyčná musí prožívat. Není známo, zda byl autor námořníkem, nebo zda mluví o svém otci či jiné otcovské figuře. Jeden z překladů však jasně říká: Společnost tam kdysi měla, ta už ale odumřela. Z čehož můžeme usuzovat, že matky partner zemřel a nemohl na jejich schůzku dorazit, neboť by autor sám přece o své smrti nepsal. Tuto verzi ale vehementně odmítají zástupci teorie o přítelkyni. Básník si přál jet na cestu kolem světa. Zastánci teorie o přítelkyni tady velmi zdůrazňují, že nikdo by přece nechtěl jet na tak dlouhý výlet se svou matkou. Z tohoto snu ovšem sešlo alternativní překlad: Vidět chtěli krásy světa, zbyla jenom ominota. Spodobňuje, jak se sen, křehký jako vaječná skořápka, rozpadl a místo nového života, který by se z vajíčka vykluval, vznikla pochutina podivné barvy a vzhledu. Domníváme se, že básník neměl rád omelety, a tedy přirovnání rozpadlého snu k omeletě znamená to nejhorší, co by se mohlo stát. Proti zastáncům teorie o přítelkyni hovoří další verš z extrémního překladu. Zůstala jen vzpomínka a mrtvola tatínka, který ve spojení se začátkem jiné alternativní verze překladu na mělčině na ostrově je teď ticho jako v hrobě. hovoří sám za sebe, takže se jí nemusíme dále zabývat. Báseň končí tím, jak žena stojí sama na pláži s lodí, kterou chtěli jet na onu plavbu kolem světa. Objevila zde kosti muže, který ji opustil. Odpouští muže ji opustil, protože jí dochází, že to neudělal schválně. Na schůzku nedorazil, neboť zemřel. Zatím jsme jen kritizovali verzi o tom, že by autor mluvil o přítelkyni. Je ale jedna celá verze, která tuto teorii podporuje. Z této verze je ale jasné, že autorovi jeho přítelkyni ublížila a proto na onu důležitou schůzku nedorazil. Přítelkyně mu zlomila srdce a chtěl se do svého žalu vypsat. Na ostrově na Mělčině běhá velká tlustá svině. Na ostrově na pobřeží tlustá svině pořád běží. Na ostrova Mělkém břehu svině pokračuje v běhu. Zbytek básně je ale stejný jako verze, kterou jste slyšeli, z čehož lze usuzovat, že i přesto, že měl básník zlomené srdce, přítelkyni milovat nepřestal. Mělčina na břehu moře, pěnou oděna je spoře. Kam dohledneš jenom písek, v něm malé úštěpky třísek. Racků křik a vln dunění, nic jiného slyšet není. Kravy se tam pískem plíží, slunce se ve vodě zhlíží. Mušle v paprstích se třpití, řasy na skály se chytí. Nepohne se lístek ani, mořská voda stříká na ní. Opuštěná, vyzdobená, na cestu je připravená. Do dálky jen tiše hledí, na pláži teď sama sedí. Krásná, štíhlá, osamělá. Bídná slova zapomněla, když si měla společníka, statečného námořníka. Spolu měli velké plány, obět moře, oceány, vidět chtěli krásy světa, bok po boku dlouhá léta. Vzpomínek pak zbylo jen na překrásný velký sen. Jenom kosti v písku leží, mohutná loď je tam střeží. Zasvětil jsem v poslední roky svého života budováním své lodi. Avšak už jsem moc starý, abych s ním vyrazil na plavbu kolem světa. Snad jednou někdo najde tuto moji báseň a dozví se, proč tu na břehu stojí osamocená loď, i když já už tu nebudu.
to, co leží vlevo. Přišla o něj v souboji, už se o něj nebojí. Teď se hodně směje a střevo si přeje. Marta leží jako ryba, leklá, to je ale chyba. Zívá, tiše usíná, prach jí se dá do klína. Chce písničku vymýšlet, ale nechce přemýšlet. Jazyk prudce vyplazuje, hlavou přitom pohazuje. Teď mě hodně bije, těžce se sníží. Mlátí Míšu po hlavě, hledí na mě váhavě. Když jí šlápnu na nohu, hned uskočí do rohu. Její křehké klouby obrůstají houby. Pořád do mě šťouchá, nikdy neposlouchá. Ať se měla smát, začala vážnou hrát. Neminej pomsta moje, neuteče ze souboje. Já se totiž umím brát, tak mě není radno štvát. Marta už tu není, sedí ve vězení. Bylo jedno slunečnicové pole. Na okraji pole stával krásný dům. V jeho zahradě pěstovala stará paní růže. Je jedno slunečnicové pole. Na okraji pole chátrá starý dům. V jeho zahradě stále rostou růže. Domov můj je na poli,
přátelím se stopoly. Nejraději slunce mám, celé dny se vyhřívám. V srdcích láskou plněných, ve verších milovaných, jsem symbolem lidské lásky, já vyhladím všechny vrásky. Za sluncem se otáčím, v jeho světle skotačím. Večer, když přestane hřát, i já s ním odcházím spát. Každá dívka v okrasu vplétá si mne do vlasů. Podobu mou šperky mají, do vázy mne lidé dají. Zbytečně se vytahuješ, nad ostatní vyvyšuješ, ať vznešená původem, zahráváš se svým slovem. Není pochyb o mé kráse, co nevadne v žádném čase. Vykouzlit já úsměv umím, tvým zlým slovům nerozumím. Laskavou mám povahu, vem to prosím v úvahu. Pyšná si, však řekni, náč, obdiv zasluhuješ, zač. Právem obdiv zasluhuji, mají mne i draci vsluj. V pohádkách mě můžeš najít, nebudu se tím tajit. Pichlavé tvé trny jsou, prospěch žádný nenesou. To já lidem olejdám, k jejich zdraví přispívám. Užitečný trn být může, prorazí vetřelců kůže. Tebe každý jen tak skolí, já zanechám to, co bolí. Když odkvetuju, žádný zmar, pro ptáčky to celý dar. Semínky zaženou hlad, když zemi pokryje chlad. Ne každý však hledá jen užitečné každý den. Co ty o tom vůbec víš? Čím, jak lidi potěšíš? Uvidíš, že tvoje krása v nouzi lidi nerozjásá. Nezasytí růže list, když lidi nemají co jíst. Do obličeje mi vmetáš, jak si užitečně vzkvétáš, když však duše hladový pomůže květ růžový. Zanechte už hádek svých, uším našim nelibých. Stojíme zde stovky let, známe tety vašich tet. Bez konfliktů žili tady, nepřeli se o své vady. Dost už bylo rebelství, nechce zrodit přátelství. Nechť zavládne znovu smír, chceme tu mít klid a mír. Když jsme se potkali, svět se mi zdal najednou krásnější. Všechny překážky jako by náhle zmizely. Žili jsme jeden pro druhého. Naše láska zahnala veškeré starosti. Pak ale náhle přišla změna. Nevím, co se stalo. Nechápu. Odešla ode mě bez jediného slůvka vysvětlení, bez rozloučení. Zůstal jsem úplně sám. V mém srdci zbyla jenom černá prázdnota. Obloha bez mráčku, v blanketu oděna, mohutné hory k ní ruce své vzpínají. Údolím širokým táhne se ozvěna, hluboké jeskyně tajemství vlákají. Sluneční paprsky ve vodě tančí, příroda v polední kráse je celá. Vánek doprovází, písně skřivánčí, jaskřídel zlatých v slunci se byla. Tam v lesích hlubokých, jak malé korálky, jahody borůvky v trávě kvítí. Z mechu se zvědavě dívají do dálky, kloboučky od listí tváří se nevidí. Vítr se zvedá a nebe se kalí. Co bylo krásné, se děsivé mění. Lesy se temným závem halí. Do ticha slyšet je strašlivé řmění.
Kdo už netančí na vodní hladině? Ve vzniklém tichu už nespívá žádný hlas. Šepot se rozléhá v hluboké roklině. Krajinu prozáří studený blesků jas. Vichřice už stromy ze země trhá. Divoká řeka se vylevá z břehů svých. Šolky hor halí zlověstná mlha. O skály třiští se šílený hlasů svých. Melodram je hudební forma, při níž se místo zpěvu do hudby recituje text. Autorem prvních melodramů, které vznikly ve druhé polovině 18. století, byl Jean-Jacques Rousseau, francouzský filozof a spisovatel. Ve stejné době tvořil melodramy také Jiří Antonín Benda. Nejznámější melodramy ale pocházejí až z konce 19. století, například zhudebněné texty Karla Jaromíra Herbena z rukou Zdeňka Fibicha. Melodram, který jsme zde prezentovali, pochází právě z doby největšího rozmachu této formy, tedy přelomu 19. a 20. století. Autor je neznámý. Během výzkumu jsme našli ještě jednu verzi, která se od této liší několika slovy či verši. Právě proto, že jsou si tyto dvě verze natolik podobné, si myslíme, že vychází ze stejného základu. Druhou verzi budeme prezentovat v závěru našeho výkladu. A nyní si báseň rozebereme. Obloha bez mráčku, v blanketu oděna. Nebe je modré a nejsou tam žádné mraky. Mohutné hory k ní ruce své spínají. Hory jsou sice vysoké, ale přesto nedosáhnou na nebe. Údolím širokým táhne se ozvěna. Ozvěna je kopie zvuku, která vznikne odrazem zvukového vlnění od povrchu. Hluboké jeskyně k tajemstvím lákají. V jeskyních je tma a proto není zcela zjevné, co se v nich ukrývá. Sluneční paprsky na vodě tančí. Světlo slunce se odráží na vodní hladině. Příroda v polední kráse je celá. V poledne se slunce nachází v nejvyšším bodě své dráhy. Netvoří se téměř žádné stíny a proto se všechno jeví krásnější než obvykle. Vánek doprovází písní skřivánčí. Lehký vítr rozeznívá zvuk hory na verandách domů, čímž tvoří doprovod nedokonalé písní skřivanů. Jaskřídel labutí v slunci se bělá. Je známo, že labutí křídla jsou bílá a ve slunečním světle září. Tam v lesích hlubokých, jak malé horátky. Zde je vyjádřen kontrast rozlehlého lesa a malých plodů, které vyrostou. Jahody, borůvky, v trávě na mítině. Básník očividně nemá rád malé a ostružení. Z mechu se zvědavě dívají do dálky. Jahody a borůvky často sní o cestách, na které by se rádi vydali. Kloboučky mu blistí, tváří se nevinně. Ne všechny houby, které v lese najdeme, jsou jedlé. Ty jedovaté se alespoň snaží jako jedlé vypadat. Vítr se zvedá a nebe se kalí. Přichází bouřka. Co bylo krásné, se v děsivé mění. Básník nemá rád bouřky. Lesy se temným závojem halí. Když je bouřka, osamělý hluboký les najednou nevypadá tak přívětivě. Do ticha slyšet je strašné hřmění. Akustickým doprovodem blesku je hrom. Když je hromu moc, říká se tomu hřmění. Nikdo už netančí na vodní hladině. Generální zkouška baletního souboru, který nacvičoval Labutí jezero, byla zrušena, neboť všichni umřeli. Ve vzniklém tichu už nespívá žádný hlas. Zvonkohry byly sklizeny, aby se ve vzniklém větru nezašmouchali. Šepot se rozléhá v hluboké roklině. Ozvěna se změnila v šepot a přesunula se z údolí do rokliny. Krajinu prozáří studený blesk jas. Blesky jsou bílé a proto navozují pocit zimy. Vichřice už stromy ze země trhá. Zatímco houbaři trhají houby, vichřice trhá stromy. Divoká řeka se vylévá z břehů svých. Řeka se rozhodla, že chce být mořem. Vrcholky hor halí zlověstná mlha. Když přijde mlha na vrcholky hor, nikdy to nic dobrého nevěstí. O skály tříští se šílených hlasů svých. Přirovnání zvuků bouřkou sužované přírody k lidskému šílenství. Nyní vám předvedeme již zmiňovanou druhou verzi.
modří je zbarvena, mohutné hory k ní ruce své usmívají. Z kopců do údolí parí se kolena, hluboké jeskyně k tajům svým lákají. Sluneční paprsky ve vodě třpytí se, příroda v polední kráse je celá. Na řece v rybníčku záchodové míse, jas křídel lachotích v slunci se bělá. Tam v lesích hlubokých, jak malé korálky, jahody borůvky v lese i na louce. Z mechu se zvědavě dívají do dálky a čert se schovává v houbovém klobouce. Z oblohy padají obrovské trakaře. Co bylo krásné, se v děsivé mění. No a ten největší sejmul 2 houbaře. Do ticha slyšet je strašlivé řmění. Nikdo už netančí na vodní hladině. Na vodní hladinu uplují ty kapky, co padají z toho nebe. Mravenci se dešti postaví hrdině, krajinu rozháří studený bleskoměs. Vichřice už stromy ze země trhá. Divoká řeka se vylévá z břehů svých. Vrcholky hor halí zlověstná mlha. A skály tříští se duševně chorý smích. Tak je to tady. Náš večer končí, bylo to tu. S váma fajn, snad se tu příště zas nějak sejdem. Teď běžte domů, dejte si čaj. A jak tak koukám, tu ani z vás nejsou, no to jsme rádi. Tak třeba příště přijdete zase. Víte, že ano, a my si zatím dáme ten čaj. My totiž rádi pijeme čaj. Pijeme čaj. Pijeme čaj. Rádi čaj. Pijeme čaj. Máme rádi. Rádi čaj. Rádi čaj. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, byste se posadili. To tam je dobrý. Odložte deštníky, kabelky, tkaničky, těšte se na naše povídky, pásničky. Jsme rádi, že jsme se dnes přišli podívat. Začínat budeme za krátkou chvíli, prosíme, byste se posadili.
mu bylo umožněno několikrát uprchnout. Proslavil se zvláštní metodou filozofování, která spočívala v tom, že chodil po Aténách, zvaná sokratovský dialog. Nevěda, nevěda, nemluvit nevěda, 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 tramvaj, tramvaj, No tak jste se mohli já jsem čekala, já jsem ještě to udělala tu chvíli, než někdo začne zpět. A nikdo nezačal prostě. Začínáme přesně, ne? Taky ne. Marta nemá střevo, to, co leží vlevo. Přišla o něj v souboji, už se o něj nebojí. Teď se hodně směju Já vím. a střelo si přeju. Marta nemá střevo, to, co leží vlevo. Přišla o něj. Možná si všimnete, že se nám situace od minule... Vážení diváci, možná si všimnete, možná si všimnete, Hlavou prudce pohazuje a jazyk u toho vyplazuje. Dobrý? ahoj mami! Domov můj je na poli, přátelím se stopoly. Nejraději... Já se ještě dělám vlasy. Je si teda takhle, protože takhle to bude rukou. No, a můžeš druhou rukou gestikulovat. Ano, to můžeš držet druhou rukou a můžeš gestikulovat ke mně, abychom gestikulovali obě dvě směrem k sobě. Ale Ale samozřejmě... my máme jde papír takhle. Tento noc. Chápeš? Drží. Ne. Jo, drží. Určitě spadne. Já jsem se že mi to spadne. Tak to drž jako, tak no. Bylo. No mi to spadne. Ne, teď ne. Jako ti to spadne. Laskavou mám povahu, vem to prosím v úvahu. Pyšná si, však řečni, nač. Právě objem zasluhuji. Za sluncem se otáčím, v jeho slunci skotačím. Za sluncem se otáčím, v jeho světle skotačím. Za sluncem se otáčím, v jeho světle skotačím. Večer, když přestane Já nemůžu hrát do Zanechte už hádek svých, uším našim nelibých, stojíme zde. Nech zavládne znovu mír, chceme tu mít klid a Právem obdiv zasluhuji. Mají mne i draci vsluhy. V pohádkách nemůžeš najít. Nebudu se ti tím tajit. Laskavou mám povahu, vem to prosím v úvahu. Pyšná si, však řekni, nač, obdiv zasluhuješ, zač. Právem obdiv zasluhuji. Tak asi znova ne. Proč? Zanechte už hádek svých, uším našim nelibých, stojíme Je jedno slunečnicové pole. Na okraji pole. Tak, zvoní telefon. Svých, uším našim nelibých. Nech zavládne klid a mír, chceme tu mít klid. Z oblohy no. Nyní vám Když jsme se potkali, svět se mi zdal najednou krásnější. Všechny překážky jako by zmizely. Žili jsme jeden pro druhého. No. Pak ale náhle přišla změna. Nevím, co se stalo. Nechápu.
Odešla ode mě bez jediného slůvka bla, bla, bla.